Návleky na prsty, se kterými sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jak jsem slíbil, a tak dodržím. A to bylo vítězství s tím projektem, výborně. Škoda, že to byla úplně strašně špatná hra. Mám tady 47 záhadných krabiček. Můžete si tady jako pohypovat do chatu nějaký bedničky, členové, máte emoty, nebojte se na tuto unikátní příležitost použít. Já napiju čajíku. Ono ne, že by to s tím mým nemocným hlasem nějak pomáhalo, ale doufám, že ten čajík jako nějak pomáhá. A záhadní krabičky. Padá z nich docela dost věcí, padá z nich třeba 100 000 goldů, takový first by mohl vyprávět. Padají z nich taky jako dost desítky, takový hogo by mohl vyprávět. Takže doufám, že mi jako padnou nějaký high tiery, že mi nebudou padat nějaký defendry a pětkový prémie nějaké jako předtím. A jdem na to, ale misie nějaký. Výbordelně. Tak. A jdem na to. Jako minimálně budu mít nějaký prémka, budu mít nějaký pravděpodobně certifikáty na frička. Takže jako... 30 prémka, prostě easily. Líbí se vám hrnek? No ten hrnek, tak byl normálně jakoby hrnek, bílej. Já jsem ho pomaloval barvama nějakýma takovýma na porcelán. Takže tohle to je jedna ku jedný custom hrnek. A to jsem byl jako hodně malej, ten mám jako sebou už hodně dlouho. A je velký a je to reálně jediný velký hrnek, který mám tady v bytě, takže... Čus lopaté. 1500 goldů. Reálně chat, já jsem vykoupil úplně všechny ty záhadní krabičky, které šly koupit. Takže já už nemůžu koupit žádný další bedny, nějaký dobrý. Prostě nejsou v shopu bedny, nejsou. Ale já budu taky unlucky, já budu taky hrozně unlucky. Kupoval jsem tady na Jaríska docela jako hodně záhadných beden, třeba tak 30 jsem jich otevřel. Padly mi 3 ty certifikáty, z toho jenom jeden dobrý tank. Famózní hrnek, no já se myslím. A jakože mě nepadá nic zatím. Mně se vůbec nelíbí, jakože mi nepadá nic. To je takový jako... Nevím. Každý den se obnovuje, OK. Tak když tak zítra pokračování. Můžeme padnout nějaký... Já budu mít podle mě obrovitánskou smůlu, chat. Já budu mít podle mě úplně obrovitánskou smůlu. 10 000 fríček je takový, že jako... Not bad. First se vyšplhal na 3000 dnů prémiovýho účtu. Udělej těch 10 let a pak se budem bavit, OK? Hej, prosím. Já jsem z toho trošičku nervózní. Já to zaokrouhlím na 30 a dám bitvu. A určitě potom budu mít štěstí. Protože ze 17 beden, tak mi padlo velký govno. Protože není úplně ta bilance, kterou bych si představoval, ok? Chat, vy málo hypujete určitě. Ta dropchain je určitě napojená na tenhle ten chat a čím větší hype, tím větší procenta tam padají.
Pěkně, Davide, no. Jenom já prostě musím mít největší smůlu na světě vždycky, víš co. Přítelkyně mi to otevřela kupu a Kiki se to trochu... To jsem vlastně psal včera, že už budeš jako nechávat otvírat bedy jenom jí. To je vlastně pravda. Dej. Megalu. Jako těch 100k goldů by bylo dobrých, no. Udělal bych si pár desítek do garáže. To není tím, to je tím, že tady ještě není 150 lajků, jo takhle. No i to je varianta, že jen málo lajkujete. Přiznejte se, kdo z těch 120 lidí tady na streamu nemá ještě palec hore? Jako tolik chtěl by sem VKčko na tenhle ten účet. Takovej devítkovej peten. Okej. Okay. 258 medal prostě týpek. Ten nechutnej high roll, ale docela. Čus Míro. S Adamem. Když Excelsior. Kdyby mi padl Excelsior, tak to jsou krásný kredity, když se to prodá. Mohl bych za to koupit grilla. Já jsem prostě chtěl aspoň jedno APčko do něj dát, to bych prostě nestrácel tolik tu alfu, ale se probíjí docela blbě. Já ho objedu. On teď bude zmatenej. Proč už se na mě netočí dávno, teď mi musí být jasný, že jsem ho objel. To proč je to mě chce? Teď čekám, že mě to, protože to jako pušne přes ten most, což se přesně děje. To prodal týpek. A nebudu kupovat jako bedny do nekonečna. Měl jsem prostě 11 000 goldů, jsem pokoupil nějaký bedny, koupil jsem nějaký bedny za keše. Ale jako nebudu to dělat jako každý den. Jako každý den dávat 10 000 goldů a řekněme 400 za bedny. Proč bych to dělal? Mluví o tom, že v podstatě jako cokoliv od týru 7 a níž, v podstatě ani většinu sedmiček jako nechce ani hrát na tohle účtě, protože DPG, že jo. Dragona tady mám, ale s Dragonem mám přes 3k průměr, takže jako to s tím celkovým DPG toho účtu jako tolik neudělá, ale... No, otevřel bych dalších 10 beden a pak uvidíme, co se bude dít dál, okej? Okay? Aspoň nějaký goldy teďka po sobě. Čus k lodi. Přijel se podívat, jak mám klasický smůl v bedničkách, jo? Let's go. Ej, ale tak... Ale tak, jakoby...
No. Tohle je 27. bedna, co jsem otevřel. Mně podle mě nepadne ani jeden, actually. Kolik má drop chance ten? Zádnej certifika, 5%. To není jakoby úplně hodně, no. Se budem. No, tohle konvertnu, ale to je mi úplně jako k ničemu. Jaký kredity z toho mám, no super, můžu si dovybavit AMXo. Let's go. No. Viděl bych to tak, že dám další bitvu. A pak to otvírám. Čus Švábec. Jak se máme? Čus Emperore. A já jsem měl úplně takovou krásnou představu, že mi tam padne prostě nevím. Něco dobrýho, víš co, nějaká devítka, nebo dobrá osmička, nebo škodovka třeba, kterou nemám na mainu, že jo. Unlucky. Jinak chat, dneska mi přišel gauč. A to je takový story time, docela dobrý, ten vám řeknu. Dneska mi přišel gauč. Voláme asi v 9 ráno DHLák, že přijede mezi 11. a 1 hodinou, říkám OK. Akorát, že od včerejška nám nefungoval výtah. A já bydlím ve 4. patře. Takže... Jakože... Ne úplně nějak moc nízko. Zavolal mi teda DHLák, nevím... Kdy to je, ale úplně irrelevantní v pointě tohohletoho příběhu. Že je tady. No, tak já jsem vyšel. A... Chtěl jsem jít výtahem a ten výtah furt nefungoval. Což jsem auto, jako v tu chvíli věděl, že průser jak svině, protože ten gauč jako reálně to je možná jako několika set kilová, třeba 150 kilová prostě sestava obrovských krabic a to prostě v jednom člověku jako nechceš níst do 4. patra prostě po schodech, že jo. No, takže jsem to prostě musel nechat na chodbě. Ne. Počkej. Kde máme? Proč máme na ostrově tanky? No prostě ve zkratce. Musel jsem ten gauč nechat na chodbě. A naštěstí ten výtah teda tak už odpoledne fungoval, takže jsem ho aspoň dostal sem před dveře a večer ho složím. No ale ty kráso to bylo úplně. Já nevím, co mám dělat prostě. Tak já nevím, co jsem plácl. Ale má hodně jako. Stream skládání gauče určitě ne. Kdyby ho skládal sám, tak klidně. Ahoj fialový Xko, jak se máme? Hej, tahle ta hra je utrpení zatím. Vůbec nevím kde, co chci hrát, možná take no hill? A svítím teďka pro toho Borsiga. Dobrý, on je tamhle. Takže hill za free. Pojede ten borsek. Tak. Jako nemám z té bitvy zatím vůbec nic, takže.
Bydlíš tam s nějakým chábrama? Nebydlím sám. Jako to, co jsem udělal, je hrozně risky, protože on se na mě může otočit. Má DPMko takový, jaký má prostě. Nice. Já možná tyknu zpátky ten heal, já nechci tam někde narazit na toho Emila a chcípnout na něj úplně zbytečně. Má nějaký stokový tělo na tom tygrovi. Čus GG, boj si. Ještě klip, prosím. Ještě do poslední ráno, mám 3000 aspoň. Já mu nechám, kamo, jedno HPčko. Doslova jedno. Jistě jám zabít. Tykrát. Tak chat. Chci vidět teďka nějaký pořádný beníčkový spam do chatu. A jdem do otvírat ty bedny. Nic. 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 Jakoby dobrý bedne zatím, ne? Docela. Fakt moc dobrý. Ale jako jsem víceméně na těch goldech, na kterých jsem začínal, no. Tak doslova ani jeden záhadný certifikát z 47 beden. Dobrý bedne, ne? Docela. Pán. Nevadí, no. Nevadí. No jako napadly mi nějaký frýčka, ok, jakože nějaký frýčka tam jsou. To se utratí tady a nebudu to ještě zkoumat. No jasn, a teď, jelikož mám ještě jako dost násobků, tak nafarmím nějaký frýčka a pak koupím grilla. Jste to s Hogem vyrabovali, no. A s Firstem ještě nás, čus šárky. No. Nějaký finální shrnutí, nebyly to úplně nejlepší bedničky.